Just clap. Tečování a práce před bránou. Tato činnost hráčů je hodně nedoceněná, málo se trénuje a vyplývá ze zkušenosti těch hráčů. Jsou hráči, kteří umějí dobře zvolit místo, jsou hráči, kteří ho volejí hůř. Každopádně se to dá natrénovat. Pro tečování a dorážku je hrozně důležitý, kde stojíte. Pokud budete stát blízko a budete chtít ten balonek dorazit blízko, tak už ho dorazíte přímo do golmana. Proto doporučujeme stát zhruba metr, metr a půl od golmana, udělat si trošičku rezervu, protože pak na tu dorážku máte šanci ten míček umístit a je to jednodušší. Druhá věc, která se doporučuje při tom tečování, je pohyb hokejky. Ten pohyb by měl být takový, že přizvednu balón, nebo ho srazím dolů, nebo ho srazím dolů, ale je potřeba dopředu vědět, jakým způsobem to bude. Stejně tady srážím ho takto, nebo takto, nebo ho jenom přizvednu, je to jedno. Je potřeba počítat s tím, že ta korekce toho směru je jenom o kousíček. Tak já vám to ukážu. Srážím, zkouším trefit. Když ho netrefím, nevadí, protože pro toho golmana je ta změna směru důležitá, ale možná i důležitější je to, že když ho občas netrefíte a uděláte ten pohyb, že ho opravdu chcete trefit, tak ten golman jde s tím pohybem a pak ten balon zapadne do brany. Sice nemáte gól, má ho někdo jiný, ale dobře pro tým. Stínění. Stínění pro toho golmana je určitě taky důležitá věc. Je potřeba si uvědomit, že pokud nebudete v pohybu, ten golman do té vteřiny se bude hledat ten výhled. Pokud vy budete furt na nohách a budete se pohybovat a hejbat se, tak je to fajn, dokážete stínit velice dobře. Dokonce dost často se stává, že si stoupnete čelem ke golmanovi a koukáte na toho golmana a opravdu mu stíníte. Není to špatný, je to už potom hodně těžký, protože vůbec nejste ve hře. I ten golman vidí, že ho chcete stínit, takže když stojíte zády k němu, tak ho můžete nějakým způsobem fintit. Dobrý je hodně snížit těžiště, protože pak kouká u vás pod nohama, pokud snížíte těžiště, tak se dostanete přesně do toho výhledu jeho a on ty balony nevidí. Domácí úkol. Natrénujte si ten správný pohyb té hokejky i to převracení u zrcadla, ať vidíte celou dobu forehandovou stranu nebo backhandovou podle toho, jak budete tečovat, ať to u toho zrcadla vidíte. Druhý domácí úkol, trénujte to v tréninku. Vemte si spoluhráče, ať od půlky střílí a zkoušejte si tečovat balon a pak je dorážet. Just clap.